Hlavní trenér Roman Pivarník vyslal do dnešního utkání s rumunským celkem CSMS ty hráče, kteří nedostali v minulém duelu na soustředění příležitost hned od první minuty. Jedinou stálicí byl Gajič. Dali jsme možnost dalším hráčům, protože ta zátěž je samozřejmě velká. Z kraje utkání se do příležitosti z pravé strany prokličkoval Šik, ovšem ke kvalitnímu zakončení se nedostal. V 15. minutě to zase zkoušel Lulič, ovšem na brankáře Kaparča si nepřišel. V 19. minutě velmi nebezpečně zahrozil ze standardní situace Gajič. Ujal se rozehrání přímého kopu a brankář měl s jeho tvrdou střelou plné ruce práce. Ve 26. minutě se hezky uvolnil na hranici vápna Bartek, dostal se ke střele, ale míč měl na dlouhou nohu a střela, i když dobře mířená na přední tyčku, neměla dostatečnou razanci. Za chvilku zkusil netradičně rozehrát přímý kop Hašek s Luličem. Na centr chorvatského záložníka si naběhl na přední tyčce Hradecký, ale nezamířil mezi tři tyče. Na druhé straně zahrozil po půlhodině hry Alexandru Krétu. Frišták se ovšem nenechal překvapit a jeho tvrdou střelu vyrazil na roh. Já jsem musel říct, že s tím prvním počasem jsem byl hodně spokojný. Hrali jsme, dokázali jsme velmi rychle hrát, dokázali jsme běhat a neposlední rádě jsme si vytvářeli šance. Bohužel jsme ty šance nevyužili. Myslím, že celý zápas jsme dominovali v kombinaci na míči, přehrávali jsme soupeře, ale chybělo mi tam větší zakončení a dostání se do nějakých šancí. Ve druhém dějství se zkoušel Acosta krásně uvolnit u rohového praporku. Stoper rumunského celku proto ale neměl pochopení. V 65. minutě zastavil nebezpečnou situaci soupeře včasným skluzem Škerle. Kvůli protestům rumunských hráčů byl jeden z nich rozhodčím odměněn žlutou kartou. Na druhé straně zahrozil ze standardky Mikuš, který poslal míč jen těsně nad břevno. Bohužel i ve druhém utkání na soustředění jsme inkasovali z pokutového kopu. Po ztrátě míče na polovině hřiště vracející se Moskvera fauloval a nařízenou penaltu se štěstím Kristea proměnil. Creo que una jugada muy rápida, yo intenté taparlo, intenté molestarlo y cuando iba a chutar es cierto que meto el pie por delante, me pega en el pie por detrás y es penalti, pitó el otro penalti. Tam jsme ztratili míč na půlce a pak už jsme to vlastně dohonili až vlastní vápně, kde bylo faul. Šáhl jsem si, bohužel. Klokani již nestačili zareagovat a zapisují si první porážku v zimní přípravě. Zase v tom prostřídání, v tom druhém počase se to trošku rozhodilo a chceli jsme samozřejmě hrát pohodlný fotbal, domový fotbal. Škoda penalty, jedna to udělá Acosta špatným bráněním, druhý nám udělá Jon špatným bráněním, takže škoda takto uzavřít zápas ztratit.